Opravdu tohle všechno přidej v novém updateu, dneska se na všechno podíváme. Tak jo, jdeme rovnou na to, hoši, mám tady od Velera všechny líky a je tady toho fakt ranec. Našel jsem i věci, které nejsou na Twitteru, takže děkuju Velerovi, že tady ty věci našel. A máme tady huge kitsune fox, kámo, což je, a tohle huge bych strašně rád získal, kámo. Máme tady dokonce i rakety, takhle budou vypadat rakety, máme tady textury, chápete, Veler našel fakt všechno, takže mega. Máme tady novoroční gift, který bude vypadat zajímavě, nevím, jestli v tom budou nějaký peti nebo jenom rakety, ale nejsou tady žádní peti z toho, takže vypadá docela hustě. Máme tady Cold Forest, Butterfly, Golden Retriever a pak tady máme Party Enchant, Comet Enchant, Diamond Enchant. Tady ten Diamond Enchant doufám bude za Robuxy, protože jestli to bude free to play, tak to zničí ekonomiku a i tak už to bude hodně na hraně, hoši, protože jako upřímně Diamond Enchant bude hodně risky na toho dát do hry. Comet Enchant je fakt dobrý, protože to je masiv komet, to budou ty obří komety a možná z toho taky budou padat nějací hugeové nebo něco, což je zajímavé. A Party Enchant mi nevadí, to bude zase nějaká taková srandička. Máme tady nové hoverboardy, ty nové hoverboardy vypadají fakt brutálně hustě. Třeba tady tenhle ten hoverboard, ve kterém můžete sedět a nestojíte, což je první hoverboard, ve kterém se dá sedět a nemusíte stát. Pak tady máme Nubik hoverboard, který je asi tak z mýmu hlavně, ale vypadá to hodně zajímavě. Máme tady audio rebirth, takže mega hustý a bude dneska třetí rebirth a budou nový peti a nejlepší asi tady jsou z toho Enchanted Fox, Enchanted Dragon, Enchanted Dracoon a takové dobré věci. Pak tady něco jako Orange Tabby Cat a Orange Parrot, což nevím úplně, jak bych si to měl představit, jestli to budou peti, kteří budou vypadat jak pomeranče, ale máme tady potom třeba ještě nové vajíčka, kámo. A máme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 nových vajíček, takže 6 nových lokací, stejně jako minule. A máme tady nový hoverboard, který vypadá taky mega dobře. A máme mega hodně nových huge, huge fluffy cat, huge zebra, huge robber pack, huge night beagle, huge shadow dominus a ti jsou tady, hoši. Huge zebra je tady, huge shadow dominus je tady, huge night beagle je tady, což je mega. Máme tady huge robber paga a huge fluffy catku, takže tohle je mega OP. Máme tady ceny tady těch enchantů a teda ano, jsou za Robuxy 2400 Robuxů za Diamond Enchant. Wow, to je hodně hodně, kámo. To je masakr. Máme tady Massive Comment Enchant, což stojí 900 a Party Time Enchant, což stojí 200. Takže tohle stojí nějakých 700-600 korun, tohle stojí nějakých 300, 320, 350 a tohle stojí 50 korun. Zajímavé. Máme tady Firework Launcher, což je něco jako Snow Launcher, který přidali o Vánocích, ale je to takové nějaké hezčí, jo, jak vypadá to novoročně, padají z toho rakety, tady takové rachejtle, tady ty vypadají takhle. To jsou ti hugeové a přidají nový trading terminál, který byl už v Pet Simulatoru X a tady oni ho předělali. Doufám, že bude fungovat trošku líp, protože tam ten se bugoval a nelíbil se mi úplně tak moc, jo. A bude tady nová Clan War a bude to zvláštní, protože bude ta kitsune ketka bude za první místo, potom ale bude za top 3 fruit vajíčko. Proč bude fruit vajíčko za top 3? Oni nebudou měnit vajíčka? Nevadí mi to, dokud bude dobrý content ve free to play, OK? Dokud bude dobrý content ve free to play, tak mi to absolutně nevadí. Budou nové zóny, bude to vypadat takhle tak krásně, tam je ten třetí rebirth, vypadá bombově krásně úplně a nový peti vypadají takhle. Kde jsou ti orange? Aha, oni fakt vypadají jak pomeranče, to je hustý. A máme tady nějaké viče, vizardy, vypadá to zajímavě. Tohle jsou hezcí peti, moc hezcí. Zajímalo by mě, který pet bude nejsilnější a to jsou ti hugeové, já bych chtěl strašně získat tu zebru, kámo. Nové vajíčka vypadají takhle tak, OK. Nejlepší je teda to vič vajíčko. Nové velké čestky, to jsme viděli už v Pet Simulatoru X, což taky vypadá krásně, kámo. Máme tady rank 13. OK, mega nice. Máme vylepšení za gemy, tap damage a dropy. Nové shiny packy, OK. Nová rarita superior, kámo, superior rarita. Kámo, ne. Exotic treasure flag. Nový level 7 pro enchanty, OK. Diamond 7 enchant, crazy. Level 8 potiony, nový merchant a trading plaze se budou dostávat novoroční gifty. Kámo, crazy. A takhle bude vypadat otvírání tady těch giftů. Cože? Rocket launcher. Tady je všechno, kámo, Veler to fakt všechno sehnal. A takhle bude vypadat ikonka. Wild, wild, wild. Jdeme se ještě říct do hry, co všechno musíte udělat, než bude nový update. Očividně se zase budou resetovat coiny a já mám třeba teďka 2000 tady těchhle z těch barů a nechci je úplně ztratit, takže si dávejte pozor a radši běžte rychle utratit. Máte teďka větší šanci na huge, tak to běžte využít. Bude 3x šance, potom bude ještě 6x šance a pak bude 12x šance, tak jak to je vždycky. Takže určitě být vama, tak to využiju, protože huge můžete získat a máte na to prostě až 12x větší šanci podle toho, kdy budete hrát, jo. Já teďka hraju docela brzo, takže jenom 3x větší šance, ale vy můžete mít větší šanci, hoši. Na to nezapomeňte, jestli tady máte nějaké nesplněné úkoly, tak je být váma splním, protože asi za chvilku budou končit tady tyhle ty úkoly s chaloupkama a tak dále. Jestli máte tady nějaké dárečky, tak je taky určitě fuzněte, protože to se vám potom bude hodit mít nějaké dárečky, když už to bude končit tady ty eventy. Takže já si tady fuznu. Já dokonce mám i nějaké mailboxu, takže tady udělám dva extra large a chybí mi ještě jeden extra large a můžu si tady
vzít něco ještě z mailboxu a udělat si to. Tady je free do videa, takže tě zdravím, kámo. Anteček, děkuju moc. Díky moc, kámo. Zdravím tě. Tady mám ještě free large prezenty, takže taky moc krát děkuju, moc to vážím, hoši. Když se podíváme, tak já tady mám, hoši, 56 spinny wheel tiketů, takže zkusíme získat huge tady z tohohle spinny wheelu a těším se, kámo, strašně na update, protože už tady není tolik věcí, co dělat, ale i tak jsem jako každý den tady pet simulátoru a hraju, no, ale chtělo by to něco fakt OP, takže jsem dostal nějaký enchant. Budu proskakovat tady ty věci, které nejsou úplně OP a budu tady zůstávat na ty věci, které mají v sobě to huge, takže tady to taky není, takže to taky prokliknu. To jo, tady teďka vůbec nepadá ten huge a tady je propeller ketka, už jich je 11 000, což znamená, že už padla docela hodněkrát a kámo, o kousek, ty tady je znova, takže točíme znova a schválně padne tam. Ono vždycky padá fakt jako to 50%, protože ono to vypadá potom, že to je hnedka u toho, tady to zase proklikáme, ale bohužel tomu tak není. Tady máme další propeller ketku, tak počkej, padne a nepadla, hoši, nevadí, 50% pomeranč a máme tady další, jako je na to 0,1% šance, jo, což není moc, ale na tady tom kole to vypadá, že to je velká šance, takže to takhle tak minimálně hodně lidí může obelstít, ale já myslím, že to teoreticky fakt můžeme získat. Když může padnout tady ten midastač někomu, tak proč by nemohla padnout ta propeller ketka. Už jich 11 000, což je fakt ranec. A nepadla mi úplně o kousíček, tak to je škoda. Ono to sice není o kousíček, protože to padlo na těch 50%, což je největší šance, ale je to o kousíček, protože to tak vypadá. O, máme tady zlatou, hoši. Máme tady zlatou, takže otvírám. Pojď. Ne. A o kousek, kámo, o kousek. To nevadí. Tak jo, jdeme dál, tady nic není. Ještě jednou moc děkuju Rostovi za to, že mi tady tyhle ty spinny wheel tikety dal a já teďka můžu díky němu takhle tak točit a pojď. A o kousek zas nepadlo, nevadí, hoši. Otvírám další, tady to nemáme, tady taky nemáme. Když to není nějaká rychlejší metoda na to, jak to vypínat tady tohle, jo, ale tady to budu všechno vypínat, dokud tam nebude ta propeller ketka. Ještě teďka jsem hodněkrát protočil a nebylo to tam, ale to je zvláštní, hoši. Takže mi padly zase blbosti. Wow, teďka mi nepadá fakt vůbec nic, ale vůbec nic. Tak otevřeme ještě poslední těch 20 tiketů. Počkej, kámo, tady fakt nic není. Už jsem utratil třeba 15 tiketů a nic nemám z toho. Ne, hoši, zas nic. OK, řekli si, že už mi ho nedají. Mám ji tady, hoši. Tak jo, jdeme na to. Pojď. A padl mi 50%, bohužel, hoši. Počkej, že by padl Fortune? Ne, nepadl Fortune. Tady taky padla blbost, tady ukáž, taky padla blbost. Tady ani už máme tu propeller ketku, kámo. Jako, nechci říkat, že to je úplně skem, jo, tohle z toho, ale není to úplně nejčistší. Vypadá to, že tam může padnout fakt všechno a nepadlo tady zatím vůbec nic. Teďka mi padlo za 150% úplně o kousek. Někomu se třeba stává to, že mu to skončí na čáře, což je ještě horší, kámo. Tak pojď, jedeme. Nepadlo zase nic a není tady ani propeller ketka. Máme posledních 9 tady těch lístků a vypadá to bledě, hoši, vypadá to hodně bledě. No, vypadá to fakt hrozně. No nevadí, máme tady další propellerku. Pojď. Nepadlo nic, hoši. Poslední 4. Padne něco nebo ještě jako mám koupit víc tiketů. To je fakt šílený. Bohužel nepadlo zase nic. A poslední tiket. Teďka je poslední šance, aby nám ta kočka padla a padlo nám 18% enchant Lucky X4. Wow, tak to jsem opravdu nečekal. Mám tady ještě nějaké tady tyhle klíče a z tohohle by mi muselo padnout fakt jako velké štěstí, protože na to je fakt malá šance. Jdu to zkusit otevřít znova. Mám ještě druhý tady ten klíč a padlo mi pár jako enchantů, ale nic special, jo, hoši. To jako sorry, ale pár je fakt blbou. Počkej, zdá se mi, exotic pet jsem dostal. 0,26% šance. To je crazy actually. A už nemám, bohužel. Hoši, díky, že jste si koukali. Vidíme se u update a mějte se. Čau.